Dobrý den, po týdnu vás opět zdravím u Expressu města Hradec Králové. Vedení radnice v Hradci Králové hledá projektanta, který navrhne zabezpečení ochozu Bílé věže. 50-metrová výška historické památky uprostřed salonu republiky lákala až příliš často sebevrahy. Už v minulosti bylo na věž instalováno kovové zábradlí s bezpečnostními prvky. To ale nedokázalo skokany odradit. Svůj život tady ukončila doposud pětice lidí. Instalaci bezpečnostních sítí na ochoz věže schválili v loňském roce zastupitelé. Rozhodli jsme se proto, i když neradi, protože ta Bílá věž je hezká taková, jaká je. Nicméně musí se s tím něco dělat. Náklady na zabezpečení ochozu radnice odhaduje do 1 milionu korun. Město plánuje rozšíření bezpečnostní ochrany formou sítí na ochozu Bílé věže. Hodlá vysoutěžit projektanta, potom realizátora během prvního pololetí letošního roku. A já doufám, že už vlastně nikdy nenastane ta možnost, aby došlo vlastně překročení této zábrany. Projektant musí vzít v úvahu, že se jedná o historickou památku. Řešení ochrany nesmí mechanicky příliš dominantu města narušit a musí umožňovat nerušený výhled do okolí. Patrik Jandejsek, Televize V1. Na hradeckém letišti roste pro alespoň dočasné ubytování městečko pro uprchlíky z Ukrajiny. Skupina s názvem Park 360 společně s pořadateli festivalu Rock for People zde instaluje stavební buňky, které brzy vybaví nábytkem. Městečko, které vzniká ve spolupráci s radnicí, pojme zhruba 50 lidí. Přispět na jeho zútulnění a provoz můžete i vy. Jak na to, najdete na facebookové stránce Park 360. Královéhradecká radnice odpustí ukrajinským uprchlíkům plošně poplatek za pobyt ve městě. Ten musí podle zákona platit všichni, kteří v něm jsou na krátkodobý pobyt a nemají zde trvalé bydliště. V Hradci je to 15 korun za den. Jde o další vstřícný krok města. Už dříve dalo k dispozici bezplatné ubytování a také MHD zdarma. Mezi těmi, kteří při ruské invazi pomáhají přímo na slovensko-ukrajinské hranici, jsou i členové kinologického centra Borová tlapka v Hradci Králové. Navzdory svému názvu a zaměření se nestarají jen o mazlíčky, ale s válkou zasažené země přivezli do bezpečí i skupinu Ukrajinců, včetně malých dětí. Díky za video a hlavně za to, že pomáháte. Město Hradec Králové by rádo od léta zakázalo parkování kamionů u koupaliště Flošna. Řidiči totiž parkoviště určené pro návštěvníky plovárny používají k bezplatnému odstavení jejich vozidla. Vyhnat parkující kamiony chce vedení radnice. Letos se mu to už snad povede dotáhnout do zdárného konce. V současnosti vznikla studie toho parkovacího systému, včetně vytýčení těch jednotlivých značek, které budou projednávat příslušné odbory. Vjezdu kamionů má zabránit dopravní značení. To parkoviště už neslouží jenom jako nějaká odpočinková plocha pro ty kamiony, ale už se zde odstavují návěsy, odstavují se zde autobusy, stojí tady i měsíc. V sobotách a v nedělích je většina toho parkoviště už obsazená. Většina kamionů se z města stáhla díky nově otevřeným dálničním úsekům D35 a D11 ke konci loňského roku. Provozovatel koupaliště věří, že by se situace s umístěním dopravního značení mohla výrazně zlepšit a předejde tak častým prohřeškům návštěvníkům Flošny. Návštěvníci neměli kde parkovat a potom parkovali tady i na cyklostezce, policie jezdila, dávala botičky pokuty, takže to bylo velmi nepříjemné. Pokud všechno klapne, situace bude vyřešená ještě před příchodem letošního léta. Patrik Andejsek, Televize V1. Z Expressu je to všechno, přeji klidný zbytek dne a příští týden opět na viděnou.